Prvý. Jo, dal som to. Muhahaha. Jo, nejfake, na toto video som čakal tak dlho. Fíja, ty jsi byl první, tyjo, ty seš opravdu borec. A ještě reaguješ na svoje vlastní komentáře. Ale tak nějak je to všem u kůžičky. Takže, sad story bro. Všiml jsem si, že si někdy pohybuješ jak loutka z Mapetů. Takový prudký, škubavý pohyby. Ne, nikdy jsem si toho nevšiml. Kdybych ti dal skrytou kameru do sprchy, co by tě víc naštvalo? Že jsem odhalil tvůj obličej, nebo že jsem odhalil něco víc? To je jedno, prostě by si mě nasral. Seš gay, viď? Proto se nechceš odhalit, co? Ty jsi gay, ty hovado. Máte tam oba kluci chybu. Za to gay patří ještě mr. Takže to tam doplňte, protože já jsem gamer. Možná. Nejfe, teda gamere, neříkej, že to jsme my. O můj pane, můj mocný a všemocný pane, ty jsi mi napsal komentář a možná jsi mi dal i like k videu. Děkuji, strašně moc děkuji, děkuji, děkuji. Podle mě nejfake Johnny Valda, koukněte ty vlasy a ten hlas si upravil na 100%. Je to Valda. OK, jen příště doporučuji ty drogy nebrat v takovém množství. Pak lidi píšou takové komentáře. Sad story bro, sad story bro, sad story bro, sad story bro. Nevím proč, ale nelíbilo se mi to, když si ve videu říkal vole. Vlastně by to mohla být otázka do dalšího videa. Proč se mi to nelíbilo? Ty vole, asi tě svrbělo stehno, jinak si to neumím vysvětlit. Ty vole. Nejfe, seš fakt borec, ale mám otázku. Natáčíš spíše ve dne nebo k večeru? Videa natáčím spíše přes den, protože kdybych je natáčel v noci, tak to vypadá asi nějak takhle. OK, já vás vítám u dalšího videa a dnešní téma bude, jak je nevhodné točit videa v noci, protože lidi nic neuvidí. Nejfe, spadla na tebe někdy pračka? To se mi nikdy nestalo, akorát teda jednou mi skoro do pračky spadl šátek, ale časem ho vyndal, takže se nebojte, ten šátek bude smrdět dál. Nejfe, jak vypadáš bez brýlí? Vás jako zajímá, jak vypadám bez brýlí? Tak jako není problém, klidně si je sundám. Prostě úplně normálně. Proč když se sprchuji, tak cítím něco mokrého? To fakt nevím, ale možná myslíš na nějakou spolužačku ze třídy, jinak si to neumím vysvětlit. Co je větší číslo? 13 000 nebo 9? Teraz buď frajer. Počkejte tady, musím si jít něco spočítat. Tak už to vím. A správná odpověď je... 9.